Tady už jezdí pan Pišta, už se zahrabává. Tak musíš kroutit trošku, abys z toho se dostal. Ale musíš naspátek asi, jinak se z toho nedostaneš. Tak a jedeme dál, rovně srovnat. Výborně. No, perfektní. A schválně si vyjedeš až nahoru, jo? Jsem fakt na to zvědavej. Tak tady děda zatím tahá trakárek, babička pleje. No, to dobrý. Vidíš, jsem to úplně nedával pozor. Ooo, vykouknul na mě. Tak teďka to schválně, jestli to stočíš. Jestli to stočíš. A otoč na druhou stranu. Tak, a otoč kola teďka? Ne, počkej. A to teď mám to mačknout. Ne, nic nemačkej, dobrý. Však to máš dobře nastavený. To máš nastavený, aby obě nápravy se naklápěly. Podívej se. To je bábem na věci, víc. To je bábovka dobrá. To je dobrá bábovka, ano. Tu mě nech, tu v tom jsem si přines kravírka. Tak pozor, dneska jede pán Pišta. Tak nám ukaž, jak s tím pojedeš, šéfe. A zatáče, tak jo. Ale ať nevyskočíš z toho. To jsem to myslel. To je prostě Pišta. Jedeš venku? Tak ale posuchím, jo? A tam? Aha, dobře. Tak jsem zvědavej. Ale ať se držíš v trase. Čo? Jo, jedu. Jak? Ty už nejedeš?